But you gotta be there for me too. O můj bože. Jinak máme tady opět můj hlavní účet, jelikož jsem si vlastně psal na Help & Support a tam jsem nějak udělal. Takže bych chtěl ještě moc jednou poděkovat vlastně jednomu kanálu Ultra Sami. Má to tady vpravo nahoře v kartě, takže mu dejte mu tam sub, ať jich má víc, a ještě mu jednou moc děkuju. A teďkon se máme teda opět můj účet zapomenutý, momentálně jsem se ho teda obnovil a jsem úplně mega happy, takže opět teda budou videa takhle. Klub se teda nezmění, bude ten samý, takže jenom jestli to věděli, můžete se podívat, že už máme, že to tam pořád bliká, ok? Takže jen jsem to takhle chtěl říct. Ok, mám tady teda tolikle těch snare pointů. O můj bože, my ho fakt máme. With the